Ahoj lidi, vítám vás u dalšího dílu Let's Play z Minecraftu. Zdraví vás Mr. Tučňák. Takže já jsem si pro vás něco extra připravil, takže jdeme na to. Takovouhle XP farmičku na pavoučky. Jo, omlouvám se, já mám verzi 1.2.4. A ten MC Patcher, on neopraví ty briky, jako ty cihle neopraví, takže tam jsou kusy plamínku, portálu a to samé tady s tím, tady s těma a i s Endermanem, takže to se omlouvám, to se vám omlouvám, protože je to takhle hnusný. Tak a já jdu ven, co si udělal takový kontrolní body, mám to vždycky ukážu, až vlezu ven, tak, vlezu ven. Tak. Dnešní díl bude asi taky o stavění, protože já jsem tam trošku něco dodělal v tom mým baráčku. A jako... Počkat, takže... Já jsem si tak udělal sloupy, takže tam jsou vždycky jeskyně a jakože neprozkoumaný, takže já se tam pak asi vrhnu. Prostě je takovýhle pomocný totem nebo něco, jako abych věděl, že to tam je. Tak dál. Tam je taky, jakože celkem velká jeskyně, úplně neprozkoumaný, tam je tak 15 a i víc prostě ještě jeskyní, to tam strašně velký, rozlehlý. Vlastně já jsem došel tam z té jeskyně, jak jsem vstoupil, tam z toho mého dolu jsem došel až tamhle a to tam ještě pokračuje úplně pryč. Takže jakože dobrý. Teďka to vede takhle. A vlastně jsem se taky řídil podle mob trapy, jako kudy mám jít, víš co, ona je nahoře, počkat teďka. What the fuck? Teďka kudy? Já tady tudy nahoru to vyskáču a pak jenom skočím do svýho. Já se s tím nemážu, já vždycky se rozběhnu a skočím. Takže pohoda. Mám 2 obsidiány, jsem našel diamanty, asi se si všimli. Normálně bylo jich tam 7, našel jsem jakoby dia a bylo jich tam 7, takže kdybych měl ten fortune, tak by vypadlo třeba 15, no to možná i víc, a jako bylo to úplně fakt dobrý. Tam najdu dia 7, ale chtěl bych ještě dia. Potřebuju na enchanting table. Víte, jsem to ohraničil, jsem to tady prostě přestěhoval, tady creeper, jsem zmenšil bránu, aby to vycházelo. Dál jsem si udělal takový skleník, já to dělám mimo záznam většinou, protože je to fakt nuda. A počkat, něco v pecích není. Jinak jsem si sehnal takže, no, dřeva. Počkej, takže iron mám dost, uhlí taky. Hele, vypálím rovnou. Ale já si teďka udělám větší sklad. Pardon. Já jsem se rozhodl, že si udělám víc beden. Že to rozšířím ještě tam dovnitř a bude tady prostě kamen, gravel, hlína, písek, tady dřevo, ale tady třeba železo, nástroje, diamant, jak vidíte, tam bude ještě gold a takhle, tady budou prostě všechno, ale to nepotřebuji další, a tady bude prostě takové jídlo, tak já to stačí tak jenom přestěhovat. A ještě jsem chtěl udělat jednu, kde bude uhlí a ten flint, takže na to bych se asi vrhnul teď a udělal bych to asi takto. To je asi nejjednodušší způsob, co? Jakože se dá taky bednu a tady to odstranit. Takže asi bych udělal... Tady bedny, dobrý. Takže tady jak je bedna, tam bude vlastně to uhlí a tady gravel. Gravel mám myslím taky dost, ale já nevím kam jsem ho dával. Shit. Tady musí být. Jo, tady, no ty, teda flint, ne gravel. What the fuck. Takže, teďka budu dát tady ty 2 věci, druhý. Teďka prostě budu dát bordel, prostě všechno. Sejka cenosti, jakoby. Když tak vemu cenosti. A i redstone tam dám, mám ho celkem dost. Lapis taky, nachází se celkem těžko. Obsidian. Redstone, já ho tam nenechávám, nevím proč, ale prostě se hodí. A i prostě bordel, torčky tam taky nechám, tohle si tam dám, prostě jakoby tady toto, teďka šutra, no, teďka tady jedno dřevěných a tak to bude asi všechno. Tak a já bych se teďka chtěl vrhnout na to, že bych
tady to vypadá dobře, že bych postavil asi, no ne postavil, ty máš ospalej, že bych, no nevím jestli postavil, jo, já jsem ještě to chtěl udělat a to je toto. Takže, to je, já to dělám při natáčení, tady najdu tohle. Texture pack, default a já si dám obyčejnej, prostě tento. Tak, je to asi nezvyk, protože, no ale když je to asi změní, protože ta cobblestoneová podlaha nevypadá tak dobře, no ale jako ten kaktus, ten je v pohodě. Prostě asi to takto nechám, mi se to tak celkem líbí. A ještě ty, no to je v pohodě, ale nejsem to zvyklý, jak je to hnusný. Takže to je, pak takhle mám vchod, jakoby zadní. Dom, ty vole. Mně se chce furt spát. Tak tady 13, nic. Postýlka, ale vypadá to i klasický, jako klasický. Jste na to asi všichni zvyklí, že prostě je to takovýhle ten texture pack. A já, už to já taky si na to časem zvyknu, ale vypadá to celkem shit, tam to bylo jakože hezčí. Napište, na Skypeu, ten vám hnedka dám dolů pod video. A můžete si mě přidávat a ptát se na různé texture packy a tyhle blbosti. Ještě jsem tady dodělal cestu. Jo, hele, jupi. A ono se rovnou to vylepšilo, že nejsou bílí. Ještě Enderman ještě. Co mě čumíš ty, debíle. Když jsem šel dál, ale já bych, jakože tady tam celkem v pohodě zařízený, ale potřeboval bych hlavně sehnat teďka dia. Nevím, jestli se vám, tady se vykecávám, ale nevím, jestli se vám s váma vydat někam nebo něco postavit, ale vůbec fakt netuším, co bych zase stavil. Ale možná bych sem šel najít krávy a udělat si Ne. Dnešní úkol bude prostý. Vypnu si potvory, protože aby nechce mě zabíjeli. Dnešní úkol je prostý. Osekat, oničit, dodělat, rozdělat, udělat. Prostě prostor na tam, kde bych stavěl, prostě si to kolem svého bydliště dodělat a takhle. Jelikož bych nechtěl, aby se tady spanovali zombíky jako blízko, jako třeba ten skeleton, že on byl tamhle, ale to tam asi dojde, co i když tam je prostě světlák, on tam prostě dojde. Mob trapa dodělám tak v 50. dílu, jako celá z cobblestone, protože mě to fakt nebude bavit. Dál bych osekal tady celý, aby prostě vidíte, protože to je jako vchod ke mně. Osekat tady toto, jenom takhle provizorně jemně, zatím. A tady bych taky něco mohlo být, když jsem tak koukám, jako takový, jaká skrýš. Už nic nenapadá. Takže, prostě na to zavíme. Počkat. Takže to bude ideálně asi ničit, co? Tak, mě to mě dojde lopata. Lopata mě dojde. A celá kostým. Lopata. Spadla mi to horčka. A lopata. Brzo dojde. Lopata. Já nemám druhou lopatu. No tak to je pěkný. Au. Kurva. Já nemám lopatu. Já si vzal lopatu. Ale asi si vemu gold lopata, protože ta jakože ničí hodně rychle. A zase se ničí. Já si vemu iron a gold, protože gold je fakt jako úplně special. Nebo nemám tady nějakou. Ona je fakt special. Počkej, takže ty vole, já chci spát. Já stone lopatu dodělám. Udělám si další, jo, akorát udělám si další dvě. Ne. Udělám si další dvě, raz, dva. Udělám tam jednu tuhle a ta je jakož fakt, ta je fakt kvalitní, tady ta. Žádná madení Čína, nějaká madení Vietnam, vole. Takže, prostě jdeme dát dia, 4 dia. Myslím, že 2 jsou potřeba na na enchant table a další 2. Já asi víš co, jakože meč vypadá, že bych si chtěl oenchantit ten krumpáč a dát tam fortune, protože chci nalézt nějaké diamanty. Hele, to je ono, ne? Jak se jsem chytal, ne, sakra! Si tam za sebou. Mě najednou nelaguje myš. To asi dělal ten, že jo? Ten texture pack. Jak se na to tak koukám, protože mě předtím vždycky
lagla uprostřed kutání míč, vole. Když se musím sekat jako debil, hele jak to seká rychle, prostě to je úplně ultra. Ne, dobrý, ne. Seká fakt masakrálně, co? Krumpáč. Ty vole, tam asi neskočím, víte. Teďka už možno. No, jsem si teda pomohl, ty vole. Ne! Shit! Tu já ze spodu, ty vole. Nebo já to seru. Já na to úplně kakám. Úplně se na to vykakám. Tady jak tady něco postavím, jakože tam třeba mob trapka tam mohla být nad tím, že by to padalo. A on mě pod nos. A nebo mob trapku bych mohl udělat tady. A jako víš co, ona je vysoká, že by to nevadilo. By padal jima na cestu. Ty vole, jestli se jak spát. A lopata už je poloviční. To ale už to není možný, co si mě děláte se prdel. Počkej, co jsem chtěl udělat, jo. Tady bych možná... Nahoře bych něco udělal, jdu se tam podívat. Tam bych udělal schody, třeba... Prostě něco... Aby se tam lépe dostával než... Tyhle ta lopata je fakt úplně na hovno. Jak se ničí rychle, prostě jednou seknu a... Ona už dvakrát, třikrát seknu a ubyde tomu půl a věděte, no ale v říku. Prostě tady ta iron, tady úplně v týdí. Nemůžu pojít vás. Počkat. Ne. Tady ten odstraním. A jestli se vám videa líbí, tak při nejlepším dejte like. A při ještě lepším by se mi hodil dost odběr. Byli byste fakt hodní. Jelikož... Počkat. Tak, teď to osekáme. Ty vole, já chci spát, já končím díl, čau, já to se mi tak spát. Ne, semena by se mi hodili. No to je na vypěstování trávičky, marihuanačka. No leguje se mi myš. To je marihuana, dobrá kvalita, made in China. Zase. Jsou lagy jak posarně nohů, vole. Ne! Počkej, tam je ten creeper, ne? Ne, není, vole. Bože, co je to není. Zničím, vole. Co děláš? No. Tak. Já jsem nemohl, protože jsem se trošku soustředil na to ultra mega stavění, no. Stavím, ale... Je! Tak. Úplně luxusní locha je tu. Tady bych mohl postavit prostě brutální 100krát to hotel. A ty ta není plocha, tohle. Ty počkat, tyhle, tam můžu udělat nějakou prase farmu. Tam každý den tam je prostě prase. Tak, to osekám, ne. Takže, tady dáme si torči. Ježiš, ty vole, hej, já na to asi zjistka, ale ne, já napad. Já to seru, nevím čemu to dělám, ale to aspoň bude k dobru. Já jdu to dělat tady tu cestu prostě. Ta je aspoň k dobru. Já schody, schodečky, moje milané schodečky. Ty vás ještě musím osprchovat, už je tyhle pozdě. O prasečí žumpy. Takže, já moc vypaluju, já si musím šetřit nějaký cobblestone. Shit, pojď sem! Takže, tohle dám pryč. Poté tohle taky dám pryč. Potom dám tohle taky dám pryč. A pak dám tohle a tohle. Tady to taky pryč. Počkej, hele, to je wooden plank. Hele, to jsou ty světlý, ty se mně líbíjou. To bych mohl možná z toho udělat tu podlahu.
z těch bílejch, že jo? To bych možná mohl předělat všechno z toho cobblestoneu a udělat to wooden. Jako ty světlý, ty jsou fakt pěkný. Jakože mi se hodně líbijou. Potřebuju, no tady z toho dám stack světlýho. Tak, udělám lopata. Lopatička, lopata. Lopatička, lopatová, lopatka. Lopatí, lopatou, lopatu. Takže jdeme dál. A mně se to líbí, jak to teďka udělali s tím dřevem, že prostě má každou jinou strukturu toho dřeva. Je to fakt pěkný. A Jule, co to stavím? Takhle snad. No. A jakože takhle tak, je vypadá špatně s tím koblem. Šup. Tyhle, co to je za písek? Úplně nějaký zhulenej. Takže já bych to takhle. Tyhle, sorry, že nemluvím, ale mně se mluvit taky ani nechce. Počkej, že to vlastně můžu. Vole, jít jako debil. Mluvím moc prostě, ale já nevím. Jsem to chytl ve třídě, hehe. Jako je takhle do rovinky, úplně krásné. To je jak krásné. Počkej, tyhle. A já tady musím vůbec chodit, protože takhle to nebude. A nebo že, no to je jedno. 3. A pak úplně prostě ultra, hyper, mega, trotl, luxusní. Stone brick. Prostě stone brick. To je aspoň stone brick. Počkat, je to nějaký t. Hej vole, počkej. Jo, já tam budu mít ty jak se to jmenuje? Stone bricku slaby, stone brick slab, no, to přesně takhle. Jak to tam budu mít, tak. Tak, pojďte ke mně, tak. Hele, přesně na kámen. Ještě tady, ale to není přesný, já to chci přesně k té bedně. Lak. Tam si jsem ještě kámen, pokud někdo neví, co to je kámen. Tak se zeptejte paní učitelky. Co je to kámen? Teďka tady pracuji s kámenem. A já tu jdu rovnou obložit stonebreakama, takže bych se na to rovnou vrchnul. Šup. Hele, tady to není osvícený. Tady taky ne. To je ale smutné, co je to tady není osvícený. A ještě teďka si ukážu takhle nám dva. Ten krumpáč už je tyhle poloviční. Ne. Normálně já jsem viděl jedno blbečka. Tyjo, kam se na ty stonebricky? Ježiš, oni co tady dělají stonebricky? Patříte sem. Jsem má vidět jedno blbečka, který si dělal to. Jak se to jmenuje? Z diamantů si dělal tu. Motiku, vole. Ty vole, já bych si z diamantu neudělal. Čom ani, vole, není co, ale prostě motika. Nějaký blbec, prostě motiku z diamantu, totiž stačí dřevěná, úplně bohatě. A musí z toho udělat diamant. Ale nevím, jestli to má nějaký účinky, jako na to, že to nějak rychleji, jakože vyroste, nebo něco takového. Tak. Počkat, ty vole.
takový blbec. Hání torčko. Ty taky. A dej prostě ten, ani teď nechci vidět, bo jak vypadni. No, to je úplně super. Ale já dám asi torči. Takhle semka. A další torčka. Tady mi nikdy nespadla. Pak dám asi torči. A ten to asi nejde. Tak tady semka, no, na ty cobblestone. Dám taky tady na ty cobblestone, dám takhle, no. Takhle, no. Tak, ano, to je přesně. Takže schody ke svým obtrapce máme hotové, ještě to tady budu muset dodělat, je to teprve 4. díl, prostě času hromada. Ale nevím, jestli mám ty videa Sony Vegas upravovat jakože render, protože u Minecraftu ten render úplně dá nic, protože to je kostičkovaný. A jestli mám upravovat zvuk, protože máte reparáky, jak si to zesílíte. Já jako vím, jak se to upravuje ten zvuk, ale když máte svoje reparáky, tak není přesně problém si to zesílit. Jako, nemám s tím problém, abych to zesíloval v tom Sony Vegas, nebo to zesiluje. Sony Vegas, no, jsem nevěděl, jak se to jmenuje. A asi není problém, no. Bych řekl teda. Jo. Chci si udělat koleje do mé XP farmy. Odsaď asi někam, když jsem si chtěl udělat další koleje, prostě. Jo, z toho dolů bych si udělal koleje, prostě pryč úplně. Někam prostě pryč. Koleje, takže bych chtěl, potřebuju hodně železa a potřebuju prostě hodně všeho. Se jdu vyspat. A ráno se s vámi rozloučím. Takže chtěl bych se s vámi rozloučit. Netrvalo to, a počkat. Nedobrý. Mám strašně moc sugarcane, já si jdu asi udělat. Stačí mě, myslím, vemu všechny 6 šaků. Udělám si knihovny. Jo, já jsem si říkal přemýšlel, jak bych to asi udělal. Ne, jo, takhle. Tak to bych to určitě udělal. Že prostě boom, jupi, tak to je, a jo, to je blbě. Takhle, jupi, to je taky dobře. Kurva. No je to málo. Tak. Ne, takhle. Takhle? A takhle. 16 knihoven. Mám tady 16 knihoven. Takže 5, 6, tak. No, všechno. Tak, zbylo mi celkem dost dřeva. A i sugarcaneu, hodně. Vlastně tedy na knihoven stačí, jdu si udělat právě teď místnost na přece na enchanting table. Takže takhle, 1, 2, 3. 1, 2, 3. To si děláte kozy, já nechci gravel, fuj! Gravel ještě hnusnější než naše učitelka. Počkej, jak to potřebuji mít dlouhý? 1, 2, 3. Pičo, uhlí! Ne, já ho nechci prostě, já ho nechci tady. Vypadni. Ty vole. Proč furt jenom já mám smůlu, ježíš, proč? To je hrozný. A teď jsem se nasral, vole. Vypadni! Ale nevím, jestli u enchanting table nestačí to, mít místnost jenom to. Já jsem debil. Ne, já nemám torče. Takže to jdu kopat tady jestli nestačí u enchanting table mít jakoby prostě jenom dva do vejšky. Piča, vypadni!
No já to radši dám o jedno, vole, aby se pan učitel nezlobil. No, pičo. Krumpáč je skoro v prdeli, vole. Kurev šikmo oký, zvaný debil. Takže jdu pro torče, protože asi vidíte velký kulový. Takže jdu prostě pro ty torčky, až to tady dokopu. Dám se zatím asi tak 5 knihoven, protože mám malý level a chci mít taky malý level toho ty věci. Co jsem chtěl udělat? Počkej, teď přesně co jsem chtěl udělat, sakra, torčky. Jo, dobrý, mám jich dost. S tím grillem už je hodně sero. Do každého hrochu dám torčku. Tak, teď přicházím. Takže tady bude enchant table. Tady je enchant table, tak tam vykopu jakože díru provizorní. Tam je enchant table. No, zatím to asi nechám takto, protože tam bude ten enchant. Hele, mně stačí jeden obsidian a už bych ho mohl vyrobit, takže jsem v pěkný řiti. A já mám jenom 2. Yeah, shit! Já se s vámi loučím, takže já se s vámi loučím. U dalšího dílu bych se asi fakt vrhl na ty úpravy. A nebo i ty kanude, takže bych se vrhnul udělat portál a do peklička. Do pekla. Takže se máte na co těšit, buď do pekla, nebo někam těžit a vydělávat. Takže se těšte na další díl a určitě se podívejte. Přinejlepším odběr, like, děkuji vám, takže mějte se, čau.